Dobrý den, zdravím vás ze studia Deloitte a vítám vás u sledování streamu Řízení virtuálního týmu v praxi. Práce z domova, dříve příjemný benefit, poslední dobou nutnost. Z domova ale pracujeme, učíme děti, staráme se o další členy domácnosti a do toho máme efektivně vést tým, řídit lidi, motivovat je. Na jednoho člověka je to možná práce až moc, ale taková je realita dnešních dnů. O čem se dnes budeme bavit? Jak pojmout práci na home office co nejefektivněji? Jaká je role manažerů a lídrů? Jak do toho zasahují technologie a co si z toho všeho můžeme vzít? Já už tady vítám Marcelu Provazníkovou, manažerku v poradenství Deloitte v oblasti lidských zdrojů. Ahoj. Ahoj, Klára. A mám na tebe úvodní otázku. Co jsi musela ty z pohledu řízení virtuálního týmu změnit letos? Těžká otázka. Bylo toho celkem dost. Možná bych zmínila dvě věci. Jedna, tempo. Protože to, na co jsme byli zvyklí v kanceláři, co běžně fungovalo, že když člověk v té zasedačce dosedne, tak ví, že už prostě může tu práci rozjet, tak při tom, jak dneska fungujeme a fungujeme na dálku, tak je potřeba respektovat to, že lidi možná přepínají z jednoho kolu na druhý, že možná mají doma děti, že možná zrovna dovařili oběd a podobné věci. Takže trošku vlastně zvolnit fakticky. A druhá věc, jelikož naše práce hodně stojí na komunikaci s klienty a práci s klienty při různých workshopech a setkáních, tak zejména být schopni se přenést vlastně do tohohle prostředí i s tímhle typem práce. Z poradenství oblasti lidského kapitálu z Deloitte je tady Ondřej Přerovský. Ahoj i tobě. Ahoj, dobré odpoledne. Co se změnilo pro tebe? Pro mě se určitě změnila spolupráce, ať už v rámci jakoby našeho interního týmu, tak samozřejmě způsob spolupráce s klientem nebo s klienty jako takovými. A samozřejmě ten přesun do virtuálního prostředí byl poměrně velmi klíčový a zásadní. A myslím si, že to bylo nejenom jako z mýho osobního nastavení, protože já jsem třeba na tyhle situace byl zvyklý už předtím, kdy jsem pracoval v jiné velké nadnárodní společnosti, kde jsem spolupracoval vlastně i s kolegy z Asie nebo z Ameriky. Takže jakoby na tu virtualitu jsem byl jako zvyklý, ale vlastně abychom se na to naladili právě i s klienty, tak tohle bylo jakoby opravdu jako zásadní a klíčový umět přejít do té virtuality a vlastně nastavit si nový komunikační kanály a pořád se umět vlastně udržovat v komunikaci, byť nejsme vedle sebe. To si myslím, že bylo jako nejklíčovější, právě jakoby ten způsob komunikace. Do třetice je ve studiu Jirka Vávra, Head of Deloitte Next. Ahoj tobě. Ahoj, dobrý den. Jirko, vy vlastně ladíte klientům nebo firmám, jak zavádět inovativní postupy do praxe. Tak co nejvíc letos rezonuje? Jo. No my děláme jako obecně inovace, což znamená, že přivádíme na svět něco novýho nebo nějakou jako změnu k lepšímu. A takovým jako, takovou platformou, kterou jako často na to používáme, je design sprint. Jo? To znamená, my se jako se všema zavřeme do místnosti, která je jenom naše, tu si jako vyzdobíme a tam vlastně se obklopíme všema těma informacemi, ale jako doslova, protože všude jsou jako posty, ty tabule a teď dohromady vlastně jako řešíme nějakou velkou ambici. A tohle najednou prostě jako se objevil covid a my už jsme se nemohli potkat a zavřít v té místnosti, jo. Takže jsme museli rychle vymyslet, co vlastně dokážeme udělat online, jo. A pak jsme se vlastně naučili používat jako, a vyvinuli jsme vlastně vlastní framework na to, jak dělat jako online workshopy, jak kolaborovat online, jak online společně něco vytvářet, ať to nejsou jenom online cally, ale opravdu je to spolupráce a má to opravdu velkou přidanou hodnotu a umíme to udělat tak, aby se ten čas těch lidí vlastně zhodnotil a dohromady jsme vyřešili tu ambici, kterou potřebujeme vyřešit. Tématem dnešního streamu je práce na dálku a my máme i vzdáleně připojeného pana Jiřího Bartoně, HR manažera Škoda Auto. Dobrý den, slyšíme se? Dobrý den, já vás slyším dobře. Tak pane Bartoni, jaké logistické výzvy jste vy museli řešit při přechodu na vzdálenou práci ve Škoda Auto? Ta otázka je velice zajímavá, ale relativně těžko zodpověditelná, protože Škoda Auto samozřejmě znamená spoustu uhlů a spoustu pohledů z pohledu různých útvarů. Něco jiného jsme museli řešit my v HR, jiný přístup byl zase určitě u kolegů z výrobních oblastí. To znamená, asi by se ty odpovědi trochu lišily, když se budete ptát teď mě, a nebo když byste se ptali ryze
výrobního kolegy. Já mám trochu tu výhodu, že jsem participoval na obou stranách, protože jsem zodpovědný za HR oblast závodu Kvasiny, což je závod druhý největší Škodovky, 9000 zaměstnanců na Rychnovsku. Ale zároveň samozřejmě paralelně dělám projekty i na centrále v Mladé Boleslavi, čistě nevýrobního charakteru. Ta změna byla markantní, rychlá, ale když bych měl říct takový nějaký první rychlý shrnutí, tak si myslím, že ta adaptace proběhla velice dobře a že jsme se v tom naučili žít a myslím, že na konci dne jsme z toho vytěžili i některé přínosy do budoucna. Já vám děkuji, určitě se dostaneme ještě k praktické stránce během diskuze a nyní pojďme na první velké téma, na nové přístupy a nové věci k řešení. Máme za sebou více než půl roku práce z domova. Vlastně je to úplně nový režim, na který jsme nebyli dřív vůbec zvyklí. Marcelo, co jsme se tady doteď naučili a jak s tím dále naložit? Naučili jsme se, co všechno můžeme. Čeho všeho jsme schopni, když jsme donuceni situací. To jsme hodně řešili s klienty. Vlastně od jara první přišlo nějaké technologické zajištění, vzdálené práce, což je téma, které se týkalo hlavně samozřejmě těch lidí, kteří mohli na dálku pracovat. A dneska vidíme, že jsou odvětví, jako je třeba automotiv, které to mají trošku složitější v této oblasti. Naučili jsme se také, že třeba nastavení vzdálené práce přináší nějaké požadavky z pohledu zákona, daní a podobně. Takže i tam už dneska bych si troufla říct, že většina firem je nějakým způsobem připravená, nějakým způsobem má nastaveno, řekněme správně, jak by měli lidi fungovat z domova a co pro to je potřeba udělat i z pohledu nějakých dohod a dalších věcí. Nicméně ono je to pořád vlastně tak živý a neustále se to vyvíjí, protože my víme, že přecházíme na nějaký nový normál, že se pravděpodobně nezůstaneme pracovat všichni a pořád na dálku. Dostaneme se velmi pravděpodobně do nějakého mezistavu, řekněme hybridního, že opravdu část lidí bude z domova, část lidí z kanceláří, což ještě pořád nechává otevřených spoustu témat, které firmy musí dořešit. To jsou vlastně všechny procesy, které se týkají lidí, ať už to, jak se ta práce dělá, nebo kdo ji dělá, odkud se dělá. Ondro, jak ty vidíš ten posun proti jaru? Já si myslím, že tam jakoby jeden posun, který jako si myslím, že jako velmi zásadní je, že byť samozřejmě ta situace nebyla nikomu příjemná, tak to v sobě mělo nějaký určitý element, řekněme, i nadšení toho, že můžu pracovat z domova. Že vlastně takový to, co vždycky dřív bylo ten benefit práce z domova, který bylo někdy až po zkušební době, bylo to na schválení manažera, prostě každá společnost to měla nastavený trošku jinak, ale pořád to bylo brané jako benefit. Tak najednou prostě jako opravdu řada z nás musela jít domů nebo mohla jít domů a být tam víceméně neomezeně. A vnímali to opravdu jako to je super, to je prima, můžu být doma, můžu se věnovat v okamžiku, kdy mám nějaký prostor, tak i třeba něčemu jinému, než teda nezbytně práci. Nemám tam ty přesouvací časy a podobně. A to vlastně s tou druhou vlnou jako výrazně jako ubylo. A myslím si, že v řadě společností i vlastně teď, když se podívám na to vládní nařízení, který říká nebo doporučuje, pokud můžete pracovat z domova, pracujte z domova, tak přece jenom ta doba, kterou lidi musí trávit doma, tak najednou je to daleko složitější, najednou je daleko větší hlad k tomu, aby se vraceli do práce. A třeba tady u nás je vlastně i ta situace taková, že to je pouze na schválení jakoby vedení, jestli někdo může přijít sem do kanceláří. Myslím si, že my tam určitě jakoby z nějakého dlouhodobějšího pohledu uvidíme ten posun, že samozřejmě je možný, že přijde ještě nějaká další vlna, a než jako přijde ta proočkovanost, ta, která bude potřeba, kdy vlastně jakoby ta pandemická situace jako pomine, tak že až potom vlastně ty společnosti si budou muset jako vymyslet, prima, jak my budeme pokračovat dál,
Nemyslím si, že by se kterákoliv společnost vracela k úplnému jakoby normálu, co bylo dřív. Určitě tam ten posun bude u každé společnosti, ale myslím si, že tam bude jako rozdílný ty posuny. Ty posuny my to máme vlastně i v nějakých jakoby takových jako třech scénářích, kdy vnímáme, že budou určitě společnosti, které se teď už naučili v tom virtuálním prostředí tak dobře fungovat, že to pro ně bude opravdu ten nový normál a většinu lidí a většinu času bude pracovat vzdáleně. Dovedu se ale i představit společnosti a řada samozřejmě jako výrobních společností a podobně, budou se vracet víceméně k nějakému původnímu normálu s využitím více práce na dálku a pak tam budou nějaké jakoby hybridní společnosti, který budou hledat tu optimální vlastně váhu, kterou teda dát na práci z domova a práci teda z kanceláří. Ale bude se daleko víc jakoby zvažovat, proč bych měl být v kanceláři nebo proč bych měl být doma. A samozřejmě budou to řešit i společnosti z pohledu nákladů a jestli potřebujeme takové velké kanceláře nebo nám stačí menší a podobně, což je jeden element, ale zase v okamžiku, kdy já půjdu do toho víc virtuálního prostředí, tak budu muset řešit se svými zaměstnanci i takové věci typu ergonomie pracovního prostředí, domácího pracovního prostředí, jakým způsobem je podpořit, aby teda to nebylo tak, že prostě se budu někde choulit na pohovce a podobně. Takže určitě jakoby ten posun po pandemické době do nějakého toho optimálního nastavení pro tu každou společnost. Pane Bartoni, my jsme tady slyšeli teď možné scénáře dalšího vývoje. Co z toho zapadá do strategie Škoda Auto? Jaké vy máte další plány? Tak je to samozřejmě, jak už říkal Ondra, dost odvislé od toho, jak ten vývoj bude pokračovat, jestli bude nějaká třetí fáze covidu, jak se vlastně bude tohle vyvíjet, ale my tak nějak počítáme raději s tím, že bude. Proto všechny nástroje a vlastně možnosti toho, který se nastartovali, toho té práce z domova, jsou dále rozvíjeny, posilovány, tak aby jsme se v tom stále posouvali a zdokonalovali. A snažíme se samozřejmě jako společnost v tom hledat i nějakou přidanou hodnotu ve smyslu uchopení to jako šance. Když řeknu nějaký konkrétní příklad, tak určitě byly témata, ke kterým ta společnost byla rezistentní, protože to nedokázala úplně uchopit. My třeba dlouhodobě vnímáme výzvu prodávat auta online. Tam samozřejmě bylo vždycky viděno více nějakých negativ než pozitiv, ale dneska, když vidíte, že ta činnost z 80% musí běžet v tom virtuálním prostředí, no tak samozřejmě se přetáčí třeba i takováhle témata, proč pak to auto tomu zákazníkovi virtuálně nepředstavit. Máme dneska 3D konfigurátor, dokáže mu ho dát opravdu jako na talíři a proč mu ho teda ve finále i online neprodat, takže snažíme se opravdu těm tématům se obracet jako k výzvám a zkusit z toho něco vytěžit. Jenom teď připomenu divákům, že můžou pokládat na všechny naše hosty dotazy. A pojďme se vlastně dál bavit o tom ve smyslu. Na začátku jsme říkali, že dříve byl benefit práce na home office. Teď to tedy vypadá, že benefitem bude práce v kanceláři. Je to tak, mně se líbí, jak Jiří vlastně otevřel to téma, že je to určitá příležitost, protože samozřejmě už jsme často z toho unavení, možná až frustrovaní. Začínáme si budovat jakousi averzi k některým technologiím, ale a vidíme, že lidi opravdu touží dojít do kanceláře. Opravdu říkají, pojďme se potkat, jakmile to půjde, což je hrozně fajn. Na druhou stranu bude velmi dobře, když budou samozřejmě organizace uvažovat o tom, co zmiňoval Ondra. To znamená opravdu stabilně nastavit jakýsi model, který bude jim vyhovovat. Protože to nabízí také spoustu příležitostí. My už jsme tady před časem řešili digitalizaci HR procesů, což umožňuje samozřejmě, jakmile tam budeme, jakmile budeme schopni podepisovat dokumenty, onboardovat lidi, tak se dostaneme do situace, že najednou ten prostor, ve kterém nabíráme a hledáme talenty do firem, se zvětší, protože se třeba zvětší na celou Evropu, ty lidi nebudou muset nutně být tady. Takže on to přináší i spoustu pozitivních věcí sebou. Tak ono to šetří peníze, jo? To je vlastně jako takový ten benefit největší, který na tom je, protože
spousta lidí teď bylo zvyklých jako přijet na to konkrétní místo a tam se potkat a tam poštěbetat. Jo, a to zarezervoval hotel, letenku, jízdenku, ráno ke snídani někdo dva rohlíky, někdo tři a potom vlastně spolu jako dělat tu práci. A teď se to všechno urychlí tím, že si akorát naplánujeme jako nějaký prostor v onlineu a pojďme se potkat, pojďme to dělat. Jo? A tohle je vlastně podle mě něco, co zůstane, protože tam je vždycky jako šetření těch peněz a spousta firm prostě bude ráda šetřit ty peníze. No. A já bych možná tohle zareagoval, že já vnímám, že vlastně tady ten posun celkově, to vlastně není jako nějaká revoluce, jo? To je prostě nějaká evoluční cesta, kterou my jsme nastoupili, myslím si, jako před řadou let a řada těch schůzek, videokonferencí, telekonferencí se dělaly. Nicméně pořád jakoby ta normalita byla v tom osobním setkávání se a vlastně nic nás netlačilo do toho, abychom se z toho jako vysápli a začali věci řešit jinak. Což teďka se ukazuje, že tím, že jsme do toho byli dotlačení, tak vlastně ono to jde. Má to svých řadu benefitů, ale myslím si, že to má i svých řadu jako negativ, který se nějakým způsobem něčím se dají jakoby překlopit, dají se nějakým způsobem jako jim zamezit, ale jsou zároveň věci prostě, které v tom virtuálu úplně zatím třeba jako neumíme. Ono možná nejde jenom tolik o to, co se dá dělat v tom virtuálním prostředí a nedá, ale my tam vlastně že vidíme hodně i těch věcí, které vlastně firmy ještě úplně interně nepodchytily. Jsou tam personální procesy, jako je talent management, jako je rozvoj lidí, jako je vyhodnocování samozřejmě výkonu, performance management. A dneska vlastně začíná být velký téma architektura, práce, organizace firmy, jaké hezky český joby, jaké pracovní pozice v té firmě jsou, která třeba je opravdu v vozovkách odsouzená k tomu, že ten home office tam není možný, jako je typicky výroba, a tam je to úplně jasný. A na druhou stranu, které ty pozice bude možné dodávat virtuálně a tudíž tomu se musí uspůsobit i potenciálně samozřejmě nábor a další procesy. A už vůbec nemusím zmiňovat digitalizaci, případně využívání analytických nástrojů a sběr relevantních dat o tom, jak se práce dělá. Takže je potřeba jenom oprostit od toho, že je to virtuál nebo prezenčně v kancelářích, ale začít z pohledu firmy řešit, jak ty procesy, které se týkají lidí, jsou uspůsobeny vůbec na tu novou realitu práce, která teďka vlastně, kterou žijeme a pravděpodobně budeme žít dál, ať se rozhodne firma pro kterýkoliv z těch scénářů. Já si myslím, že tady je neuvěřitelně důležitý, aby vlastně to, co se svým způsobem v té první vlně řešilo víc jako živelně, tak na tu druhou vlnu jsme nějakým způsobem byli připravení, počítali jsme s tím, co nás jako tam bude čekat, tak teď vlastně ten výhled jako opravdu uchopit nějakým koncepčním způsobem a připravit se na něj. My třeba jsme teďka připravili něco, co se nazývá COVID Maturity Assessment, a který pomáhá společnostem se vlastně podívat do svého vnitřku a uvědomit si, který z jednotlivých oblastí už mají vyřešený, který vlastně jakoby jim fungují a který naopak, pokud jako budeme se koukat tím směrem virtuální další spolupráce, který je potřeba nějakým způsobem rozvinout a posunout. Takže tohle je nějaký v podstatě několika denní akce na základě průzkumů a řízených diskuzí, kdy to pomůže vlastně opravdu té management skupině si uvědomit, kde jsme, kam chceme jít. A my to potom jako Deloitte můžeme přijít s tím, že prima tady vidíme nějaké určité mezery, kde se chcete rozvinout a my tady máme nějakým způsobem, vám můžeme nabídnout pomoc. Možná jenom doplním prakticky, já jsem zmiňovala tu oblast práce, třeba tu digitalizaci analytiku, kde právě vidíme firmy, které se považují za digitalizované, protože mají software a hardware pro to, aby lidi mohli pracovat vzdáleně z domova. Ale když se podíváme na ty úrovně té vyzrálosti, tak samozřejmě, že se dá jít dál. Otázka, jestli je to pro firmu ta priorita. V té oblasti lidí, kterou se tam taky hodně zaobíráme, tak je právě pohled na leadership hodně zajímavý, protože jedna věc je to, že se ta situace zvládá tak, že ten biznis běží, že to prostě funguje tak nějak normálně jako předtím. Otázka je, kam ten leadership se musí
dostat a posunout pro to, aby v tomhle ty lidi samozřejmě dokázali fungovat dlouhodobě a dodávat výsledky, aby nevyhořeli, aby ty týmy fungovaly spolu, protože Jirka říká hezky, že to šetří peníze, ale prostě někdy se to tu snídaní společnou nenahradíš. No jasně, jak nemá to tu hodnotu, to já to tady nehájím. Jo. Já jsem proti tomu, já se chci potkat s lidma u kafe a tam si vyměnit, tak co děláš? A on mi to všechno řekne a svévolně hezky si vyměníme informace. Dneska si na to musíme jako vyčlenit čas, naplánovat si to. Je to jako, není to tak příjemný. To jsem říct horší slovo, ale není to příjemný. Já myslím, že i zarytí odpůrci setkávání a schůzek tváří v tvář teď opravdu vezmou mi tohle na milost a řekněme si otevřeně, že nám to fakt všem hodně chybí. Pane Bartoně, my jsme tady slyšeli i slova jako motivace, retence talentu, vzdělávání. Jak vy přistupujete v této oblasti vlastně teď, když se všechno odehrává online? Já si myslím, že Škodovka nemůže přistupovat jinak, než tak, aby v tom byla vzorem jako největší biznis v republice a myslím, že to kolegové na vzdělávání uchopili velmi dobře. Já bych ještě se krátce vrátil jednou větou k tomu, co říkal kolega. Já jsem taky sociální typ a rád jakoby jsem v té kanceláři se svým týmem, takže se taky těším, až ten normál nastane, ale jsem rád právě, že naši kolegové ve vzdělávání nám tuhle dobu, která je nuceně z části strávitelná na počítačích a z domova, usnadnili v tom, že reagovali rychle, připravili edukativní programy. My vlastně hned po té první vlně březnové, dubnové jsme vyšli jako HR s dvěma kurzama pro naše zaměstnance, přičemž jeden byl o tom, jak já jako osoba se s tím zžívám, pracuju s těmi systémy, byly tam ukázány všechny možnosti, které jsou, protože postupně jsme vytěžili jak Skype, tak Teamsy, tak Zoom. Samozřejmě to je v podstatě až očistně edukativní samo o sobě ta situace, protože tam, kde třeba někteří starší manažeři se bránili těm technologiím, byli zvyklí pracovat s papírem, no tak dneska prostě s tím papírem nic nenačali a byli nuceni přejít na ty IT technologie a my je k dispozici máme a já jsem strašně rád, že tahle doba pomůže tomu, že se vlastně posuneme v efektivitě jejich využívání. Přišel první dotaz, tak možná bude i rovnou na vás vhodný. Co jste museli přidat do agendy schůzek oproti face to face? Dobře, tak já si to... Jo, tak pojďte. Ne, já jsem vás předtím, to jsem nechtěl, já jsem to narušil. Pojďte, pane Bartoni. My jsme asi nuceně nic přidat nemuseli, spíš zase to třeba bylo, když jsme se nad tím hlouběji zamysleli, tak co jsme tam přidat chtěli, aby ty schůzky byly efektivní, nebo aby nějakým způsobem se do nich dostalo něco, co supluje to běžné setkávání, jako třeba předřadit nějaké 10-minutovky na začátek těch termínů nebo na konec těch termínů v takové volnější atmosféře, udělat si společný kafe, byť teda každý to svoje v té svý odloučený kanceláře, ať už domácí nebo někde v rohu fabriky a aspoň částečně suplovat ten normální život nebo dělat věci jako takový virtuální stand-upy, že prostě se během těch schůzek, kde se pravidelně setkáváme se stejnou skupinou, vždycky jedna z těch osob dostala víc času a povídali jsme si i tak jakoby o tom normálním životě, co ta doba přináší, jak se máme, co děti, by the way, děti, to je pro mě velký téma týhle doby, protože když paralelně po očku, když sedím doma u práce, koukám, co moje dvě dcery zvládají se spolužákama ve škole, tak to, jak oni na to přešli, tak za mě klobouk dolů a je to velký zase krok podle mě pro tu budoucí generaci, protože ta teďkon si vyzkoušela něco, co pak v jejich profesních životech budoucích jim bude jenom k dobru, si myslím. To mohu potvrdit, školství proti jaru, výrazný posun. Ale Jirka Vávra se hlásil o slovo, tak mu teď dáme prostor. Já jsem to tak nechtě narušil. No. No já jenom jsem se dostal jako k tomu dotazu, vlastně, co jako jinak. Já beru, že tohle to je, už tady bylo zmíněný vlastně, že to je jako příležitost. A mně přijde, že nás to jako učí, jo? Jako zacházet s tím časem, jak zacházet s těma schůzkama, protože my jsme byli hrozně jako takový vandalové, neorganizovaný. My máme schůzku,
narveme do ní spoustu lidí, přidáme tam a vlastně nic k tomu jako nenapíšeme, čekáme, jestli tam všichni jako připojí, schůzka začne, lidi hledají, jaký je vlastně účel té schůzky, co z toho má vypadnout. Tohle je všechno, co dneska už musíme se vlastně jako naučit, jo? Co znamená, organizuji schůzku, kdo tam opravdu musí být, jo? A nebudu tam zvát lidi, kteří tam nemusí být. Jaký je účel schůzky, to tam musím napsat, jo? Co vlastně chci, aby z té schůzky vylezlo. A tohle vlastně jsou jako věci, které sice jsou jako nějaký základní soft skills a dávají logiku, ale málo kdy se děli. A teď už jsou takovou nutností, aby vlastně ta naše spolupráce opravdu jako online dávala smysl, jo? Aby to vlastně mělo ten účel. A to je vlastně něco, co nás podle mě jako ta situace učí. Jo? Ty soft skills jako zvýrazňovat, používat je a naučit se být jako velmi efektivní a strukturovaný vlastně v té naší práci. Já bych možná přidala jednu drobnost, která se týkala i nás vlastně při té práci, co jsme přidali do toho face to face. Já bych řekla slovo etiketa, protože co jsme samozřejmě moc neřešili, když jsme se sešli v té zasedací místnosti, bylo prostě jsme na schůzce, tak dobře, možná někdo kouká do mobilu, ale nestalo se, že by někdo poslouchal jiný call paralelně. A tak jsme se viděli. Což se samozřejmě, ale na začátku zejména, a to jsou ty klasické neformální pravidla, které se neuvědomujeme, je potřeba je nastavit. A na začátku při těch prvních kolech se to stávalo, že lidi si řekli, no, vždyť je to call. A na druhém uchu, vlastně v druhém sluchátku, měl připojený něco, co potřeboval jenom poslouchat. A to prostě nefunguje. Samozřejmě víte, jak přesunete pozornost ke slovu jednoho a nevnímáte druhý. Takže myslím si, že ta etiketa tam hraje poměrně zásadní roli a opravdu připomínat tomu týmu, i když se setkává vlastně opakovaně, máme zapnuté kamery, pokud je to jenom trochu možné, ať se teda vidíme, mluvíme určitý čas, abychom to stihli, protože máme jenom určitý čas. A to, jak vlastně nám chybí schopnost sledovat tu mimiku a ty gesta, tak si prostě nechat víc prostoru, když jeden člověk domluví, opravdu se nadechnout nejenom čtvrt vteřiny, ale dvě vteřiny, aby někdo jiný měl možnost se vyjádřit, protože nemáme možnost říct, hele, já bych něco jako přidal. Jo. Takže já si myslím, že ta etiketa, respektive ty neformální pravidla jsou tam poměrně zásadní. Ono to samozřejmě potom jakoby trošku taky někdy náročný v okamžiku, kdy já mám třeba připravenou tu agendu na 60 minut, vím, že to vlastně s tím týmem chci všechno projít a teď tam vlastně jakoby v úvozovkách násilně, teda na těch 5-10 minut na začátek si tam dát to virtuální kafe, když vím, že to potom jakoby třeba jako ten zbytek nestihnem, ale vnímám to, že prostě tohle je opravdu důležitý. A ono je to v tomhle okamžiku taky i o výrazném jako multikanálové pozornosti, protože těch technologií, které používáme, ať už víc těch formálních či méně formálních, když si vezmu WhatsApp, Teams, Skype, e-mail, telefon, jiný druh telefonu, tak prostě těch kanálů je hrozná spousta a je opravdu náročný vlastně všechny sledovat. A je i náročný pak si zapamatovat, kde tu danou informaci mám. Jo, to mi poslal tenhle člověk. Bylo to v Teamsi? A teď kde to bylo? A teď to dohledat je fakt náročný, takže tam je potřeba si vlastně zase vytvořit nějakým způsobem v rámci toho týmu tu spolupráci a říci, prima, pokud pracujeme na projektu, tak ten primární kanál budou Teamsy. Tam ty informace máme, tam je dohledáme. A ano, pak když máme nějaké jako méně formální jako diskuze, tak jako můžeme používat WhatsApp a podobně. Ale tohle je opravdu, byla to vlastně jedna z těch otázek, který z těch technologií, tak jako jednoznačně Teamsy, ty nám tady jako pomáhají hodně. Skype beru tak, že prostě tím zase, jak je součástí jakoby celkovýho balíčku Microsoftu, tak prostě se dá použít jako na takové ty velmi rychlé operativní věci. A WhatsApp takový ty méně formální věci. No. Aha. Já jsem si říkal, kdyby ta informace nakonec ještě přišla dopisem, že by to bylo jako takový game changer. Ale napadá mě jenom vlastně k tomu ještě celý, že vlastně ta představa, že to, jak jsme zvyklí fungovat jako teď tady fyzicky a tohle to vlastně jako jedna ku jedný narveme do toho onlineu, to vlastně nemůže fungovat. Jo? Už jenom vzhledem k té pozornosti, k čemukoliv. Musíme to se tomu jako přizpůsobit a musíme to víc jako strukturovat a vlastně ten online je úplně jiný. Jo? Nedá se to brát jedna ku jedný. Pojďme se teď podívat na prezentaci, kde máme vlastně možné vývoje dalšího scénáře budoucí práce a trošku si je okomentovat, respektive uzavřít tento blok, tak jaká témata vlastně firmy budou muset pokrýt a co si z toho vzít jako to nejdůležitějšího, aby jim nic neuteklo a prostě dokázali obstát?
Já už jsem to krátce zmiňoval, možná to jenom zopakuju, pak poprosím Marcelu o doplnění. Myslím si, že tam jako ten základní moment je v tom, aby se společnost v tom sladila. Tam bude hrozně moc záležet na kultuře společnosti, jestli to bude nějakým způsobem spíš jakoby rozhodnutí top managementu, který řekne, my prostě od té další fáze pojedeme více virtuálně nebo víc hybridně. Já ale věřím tomu, že vlastně by to měla být nějaká spolupráce, vlastně opravdu vnímat, jak ten tým, celkově jak ta celá společnost funguje, aby mohla dál pokračovat v té celkové operativě, aby ta společnost fungovala. A ty modely, já si myslím, my tady máme jakoby nastrčený jako tři, od toho úplně vzdáleného po víceméně práci z kanceláře. A tam si dovedu představit, že vlastně to bude trošku rozdílný pro jednotlivý týmy v rámci té společnosti. Že budou některé týmy, které můžou jet opravdu víceméně virtuálně. Tam pak bude docela zajímavý, ale i řešit a uvědomit si nějakou vnitřní určitou soupeřivost u těch týmů a umět to zase dobře vysvětlit, proč některý tým je víc v kanceláři, některý méně. Já to možná jenom doplním a zabalím už trošku jako vlastně fakticky, prakticky. Opravdu je potřeba si uvědomit, že všechno, co se děje, se týká lidí v tuto chvíli. Už to není o tom, jestli zavedeme nějakou automatizaci nebo jestli změníme kanceláře, což vždycky bylo o lidech, ale teď si možná víc uvědomujeme, že lidé jsou ti, kteří jsou tímhle nejvíce dotčení. A proto i my ten maturity assessment nebo to zhodnocení vyzrálosti těchto procesů stavíme na třech pilířích, a to jsou lidé, práce a pracovní prostředí, kde se potom dokážeme podívat přes oblasti, jako je leadership, rekvalifikace neboli vzdělávání, nábor v té oblasti práce, právě analytika, digitalizace, organizace práce jako takové, v pracovním prostředí samozřejmě kanceláře, nastavení home officeu. A zmiňuji tyhle témata, protože se často stává, že firmy považují za v pořádku, tak jak jsou. Což není špatně, co je potřeba se podívat, jestli skutečně reflektují ty procesy ten nový normál. Jestli náhodou HR, které má řídit teď nábor a onboarding, nezůstalo zaseklý v tom, že potřebuje někde si vyměňovat s kandidátem dokumenty, nebo že nejsou manažeři ve firmě připraveni na to vést pohovory virtuálně, online. A tyhle procesy vlastně je potřeba přehodnotit a přesně, jak říkal Ondra, sladit se na tom, kde ta firma je, kam chce dojít, ty oblasti si sprioritizovat a na základě té prioritizace se skutečně pustit do té, řekněme, transformace nebo evoluce, která nemusí být velká, to nemusí být nic převratného. Někdy je to jenom o tom domluvit se, že ten proces prostě začne fungovat jinak. A nebo že se podíváme na tu architekturu, ty práce, řekneme si, OK, tady jsme možná něco přesunuli, přeskládali, omezili. Takže na to vlastně nastavit to, jak ta firma dneska funguje a jací lidé sedí na jakých pozicích. Výborně. Pojďme na další téma, na virtuální leadership a novou roli manažerů. Teď se samozřejmě nabízí jako klíčová otázka, jak se vlastně liší ta nová současná role team leaderů ve virtuálním prostředí proti tomu, co jsme zažívali dříve. Jirko. No podle mě se liší tím, že dneska nemůžeme nikomu koukat pod ruce, že jo? Každý si teď už nosí práci domů. A je podle mě potřeba jako vlastně mít výborný, excelentní komunikační dovednosti. Jo? Že tohle podle mě jako takovýhle jako soft skills, který kdysi byly možná takový vágní, protože vlastně vidím lidi, můžu s ním mluvit, můžu jim něco ukázat, teď nemůžu. A podle mě se musím velmi přesně vyjadřovat a musím na to zvolit ten vhodný kanál. A ono často bývá, že někdo vlastně si myslí, že si někdo něco myslí, a tím pádem potom jako spousta informací zůstává tak jako schovaných a staví se vlastně na tom, co se jako neví. Jo? A dneska je důležitý umět dobře mluvit, umět vystupovat, umět strukturovat informace, umět dobře stavět prezentaci. Jo? Tohle asi všechno dneska podle mě kdokoliv jako vede lidi, nebo i jako má schůzku s klientem, tak musí dobře zvládat, protože vlastně ten online to strašně zvýrazní. Znamená, když vy neumíte dobře mluvit a neumíte strukturovat informace, tak najednou vám nikdo jako nerozumí a ta pozornost se ztrácí, jo? A zastávají se chyby pak. Je to tak. Já bych možná doplnila jedno doporučení, kromě excelentních komunikačních dovedností.
Tak ať budeme mluvit o, protože leadership nemusí být jenom formální rolí ve firmě. Když má manažer štěstí, tak má kolem sebe lidi, kteří jsou schopni převzít odpovědnost za úkoly, odpracovat projekt, odfacilitovat workshop, čímž se vlastně dostávají do role lídra. Nicméně podle mě každý takovýto lídr musí vlastně při tom, jak se nastaví ta práce z domova, ta vzdálená práce, jedno v jakém poměru, tak dá se říct, sejít z toho piedestálu, já to tady řídím, já jsem tady manažer, protože jsme v situaci, kdy ta pravda, kterou si myslíme, že máme a že něco děláme správně, trvá jenom strašně krátce. To prostředí se tak dynamicky vyvíjí a dál to bude třeba požadavky klientů víc než tím prostředím a tím virtuálem, ale pořád bude ta pravda to, že je to čím dál tím rychlejší a je potřeba si uvědomovat, že tam naprosto kritická ta reflexe, vracet se zpátky, komunikovat s lidmi mnohem intenzivněji, než jsme byli zvyklí právě. Ověřovat si pochopení, přesně jak jsi říkal, jestli je to srozumitelný a transparentní pro všechny. Protože to, co se typicky na pracovišti dělo, je i jakési vnímání férového přístupu. To, že se jedná se mnou nějak a s kolegou víceméně podobně v určitých oblastech. Jak se tohle ve virtuálním prostředí zajistí. Takže je potřeba mnohem víc to dávat právě do té komunikace, do toho, co ti lídři v jakékoliv pozici vlastně předávají zpátky na ty lidi. Jako z mýho pohledu opravdu je to, a vlastně to tady zaznívá, je to taky to zdůraznění těch klasických manažerských dovedností, ale jsou prostě akcentovaný, že já nemám tu přímou zpětnou vazbu od lidí, kteří sedí vedle mě a musím je daleko víc jako empaticky cítit, musím je daleko víc pozorovat i v rámci teda toho virtuálního prostředí, umět číst prostě i menší signály v rámci té obrazovky a podobně. A my jsme se vlastně nad tím zamýšleli v rámci Deloitu, dávali jsme dohromady nějakých 8 typů, my o tom určitě budeme mluvit, máme na to i jeden tam obrázek. A myslím si, že v okamžiku, kdy si člověk jakoby uvědomí tyhle ty zase zpátky základní klíčové manažerské dovednosti a bude je dál a dál jakoby posilovat a opravdu aktivně s nima pracovat, tak to bude důležitý. Třeba za mě ty dvě klíčové témata, tak je smysl práce. To znamená, abychom věděli my jako tým, proč tady jsme. A myslím si, že to může být opravdu hrozně jakoby důležitý pro ten tým v okamžiku, kdy já sedím někde doma. Teďka nemůžu už cestovat do té společnosti, nevidím tu budovu, nevidím nějaký ten produkt, který vyjíždí z továrny, nevidím, že tam chodí ty zákazníci. Tak pak říkám, tak co já tady jako? A jak to dopadne? Teď to všechno jako půjde do kytek. A v tom okamžiku tam opravdu je to klíčový, aby ten tým se semknul, aby věděl, my tady, ano, jsme sice virtuálně, ale pořád jsme tým, pořád víme, kam čím té společnosti pomáháme, kam to posouváme a chápeme náš přínos. Takže tohle to umět jako akcentovat a zdůraznit a to potom samozřejmě jakoby úzce souvisí s tím komunikovat. Prostě tady opravdu to jeden z těch typů je, my to nazýváme strategicky komunikovat víc, než možná se dá říct, než je zdrávo, než mi přijde, že by bylo zdrávo. Ale opravdu to nepodcenit. Jako ve finále, když tak ty lidi řeknou, ne, tohle už fakt jako vím, tohle už nepotřebuju slyšet. Ale třeba nám se to zatím nestalo. A to opravdu jako ty schůzky a ty pravidelné telefonáty a nepravidelné telefonáty, jako těch máme spoustu. Když má člověk pocit, že už to je tak akorát, tak by měl vlastně ještě přidat v té komunikaci. Je to tak? No. Než se nadechneš, no. Bych tam ráda doplnil dvě věci, protože my se možná dostaneme k těm technologiím určitě. Já tam mám jednu věc, která možná vyznívala na začátku a tady je to ten kontrast proti tomu jaru taky hodně znát. A to je vlastně využití, respektive vůbec schopnost začít sbírat nějaká data o tom, jak se dneska ta práce vykonává. Protože pokud chtějí firmy posouvat dopředu, tak musí mít data, musí být schopní data vyhodnocovat tak, aby se dokázali správně rozhodovat. A teď opravdu možná otevřu kontroverzní téma, ale jelikož na mě nemůžou naši diváci teď přímo se obrátit, tak je to trošku snažší. Ale my skutečně se bavíme s klienty o tom, nebát se toho jakýmkoliv systémovým způsobem nebo i z pohledu leadershipu, dívat se na to, jak dneska lidi pracují. To znamená, kolik hodin skutečně tráví
počítače, ale ne proto, že bychom chtěli hledat, kolik se nepracuje, ale ono je opravdu vidět a to se nám neustále potvrzuje, že to tempo je vyšší, ta aktivita je intenzivnější. Někdy možná není úplně efektivní, protože často prostě koukáme 8 hodin do toho screenu, až bychom byli schopni něco pořádně dokončit, že jo, když jsme už opravdu hodně unavení. A tyhle věci je potřeba sledovat a vyhodnocovat, protože to bude mít obrovský dopad do dlouhodobého fungování lidí. Tohle má enormní dopad na naše zdraví, asi to všichni cítíte na sobě, že prostě to, že jsme celý den vlastně vystaveni jenom tomu monitoru počítače, aniž bychom se prošli po kanceláři, došli si pro kafe, což nás doma možná ani nenapadne, prostě víc je na 15 minut na procházku, pro kafe ven, radši si ho uděláme doma a okamžitě připojujeme další call. Tak tyhle data je potřeba sbírat a vyhodnocovat a opravdu to bude mít velký dopad do budoucna. Takže to, co máme vlastně v tom bodě 3, kapacita a pokrok týmu, není jenom o tom, jestli se plnějí SLAčka, jestli se plnějí klíčové ukazatele vůči klientům a to, jak rychle se zpracovává, ale myslím tím i to právě vědět, kolik lidí pracují a jak, protože to má dopady na ten well-being vlastně. Já jenom jsem chtěl jako doplnit takovou zajímavost, že vlastně my to hodně řešíme z toho manažerského pohledu, jo? Co by manažeři, ať dávají ty vize a ať je to všecko, jako ať určí, kam se má směřovat. Ale tady je ještě ta druhá strana a to jsou ty zaměstnanci. Mm-hmm. Jo? A tady je to často jako, řekněte mi, co mám dělat. Jo? A my vlastně tohle musíme jako otočit a dostat to do toho, jak já jako zaměstnanec můžu pomoct té své společnosti. Jo? Ať já vlastně jsem jako proaktivní, hledám tu práci a dělám ji. A tohle je podle mě jako ten zásadní úkol na startování nějaký ty změny, protože se musí jako fungovat víc agilně a vlastně naučit nebo vytvořit ten nový zvyk, že já, i když teď zrovna nemám práci, můžu něčím přispět a můžu být aktivní, jo, ten den. Jak možná ještě zareagoval, jak ty jsi zmiňovala, Marcelo, ten potenciální nebo určitý strach zaměstnanců, že mě někdo monitoruje, jo. Já si myslím, že tohle by se dalo v podstatě jako velmi hezky jako otočit na druhou stranu, že v podstatě ti manažeři měli mít strach z toho, co vlastně jako uvidí, že ne, že tam je málo té práce, ale naopak, že najednou zjistí, že řada těch lidí začíná pracovat poměrně jako brzo ráno a pak jedou. A jak vlastně pracují na home office, tak vlastně potom takový ten předěl mezi tím, jestli teda mě skončila práce a já začínám svůj soukromý život a začínám odpočívat, a pak přecházím do spánku nějakého nabrání sil a pak vlastně další den jako zase startuju na novo, tak vlastně ono se to tady šíleně začíná jako prolínat a tím pádem, jak takhle jako jedu každý všední den, tak vlastně si to najednou přenáším i do toho víkendu. Takže tu hrůzu by měli mít spíš manažeři z toho, jak ten tým pracuje pořád a pak se řekne prýma, a jak já vlastně zaručím to, že tohle je udržitelný a že ten tým mi jako se nesesype. Hmm. Je to tak, vlastně my to máme i v jednom z těch bodů a to je ten rytmus práce. A tady je dobré si uvědomit, že kdokoliv je v pozici toho lídra, ať už je to projektový manažer nebo je to přímý manažer člověka, tak by měl jít vzorem. A znova zmíním to domluvení těch pravidel a to, že opravdu se shodneme, že prostě po 6. večer ty maily přestanou chodit. Prostě si je nebudeme posílat, protože se tím navzájem stimulujeme k tomu, že jo, vlastně ten počítač tady mám, tak to vyřeším. Ale to není v pořádku, nemělo by to tak být, ale manažeři musí tím příkladem nebýt ti, kteří prostě dělají těch 14 hodin, anebo to teda jako nevystavovat na obdiv, když už to dělají. Právě proto, aby členové týmu neměli takovou potřebu následovat. A to, že jsme totálně smazali rozdíl mezi prací a soukromým časem, je naprosto evidentní a začíná to už jako fyzicky bolet. Já jsem to zrovna včera říkala manželovi, říkám, pojďme už někam pryč, protože jak jsem doma měla vlastně takové to svoje, tady je klid, tady je pohoda, tady jsme doma z práce, tak už cítím, že byť sedím v obýváku a pracuji v jiné místnosti, tak to tam od tamtať jenom jako slyším, jak ten počítač bzučí a už jsem nervózní. Ale možná by mě zajímalo, jestli máme Jirku Bartoně ještě online, pohled právě z praxe v tomto případě určitě. Tomu jsem se chtěla dostat, že na pana Bartoně zapomínáme. Jak se vám vlastně tohleto poslouchá? Protože samozřejmě Škoda Auto je specifická. Vy máte jak tu klasickou práci z kanceláře, tak máte hlavně i tu výrobní část a tam prostě zaměstnanec na home office jít nemůže.
No, musím teda říct, že jsem mi to poslouchal až hrozně, protože jsem si vzpomněl na první fázi. A to bylo v momentě, kdy my jsme se dostali do totálního lockdownu měsíčního. Byli jsme zavřeni a v podstatě bylo doporučení zůstat doma. A já jsem strávil vlastně měsíc doma. Ale tak jsem se jako na to i těšil, že člověk i tu rodinu do toho dokáže skloubit, ale bohužel opak byl pravdou. Já jsem začínal někde v 6 hodin těmi operativními výrobními tématy, které přesto, že fabrika nejela, tak jsme museli řešit přípravu na to, až zase pojede. A končil jsem běžně v 10 večer. A to tak, že jsem si opravdu jednou, dvakrát odskočil do kuchyně pro nějaký čaj, pozdravil děti v kuchyni u počítače ve škole a jak i říkala kolegyně, totálně mě to fyzicky vysálo. Jo. Za 3 neděle už jsem opravdu nechtěl. A proto jsem se z toho snažil poučit a teď v té druhé vlně to, co možná nejvíc mixovat s tím, abych byl reálně opravdu v té fabrice, naštěstí ta stále jede a doufám, že i pojede, tak je to možný. Já svůj tým personalistiky jsem z preventivních důvodů rozdělil na 2 skupiny, aby jsme, když jedna by, nedej bože, odpadla na nákazu, tak aby druhá mohla fungovat. Takže tady vždycky půlku týmu mám a snažím se tu být maximálně, co to jenom jde, protože, jak už jsem říkal, já jsem sociální typ, vyhovuje mi to víc, jsem víc efektivní, když jsem s těma lidma na místě. Ale samozřejmě někdy se tomu člověk nevyhne a s tou druhou skupinou musíme, která zrovna je doma, musíme sdílet ty informace, takže tady zase vzpomenu to, co říkal Ondra, že je strašně důležitý to, aby tam přecházely ty důležité informace i těm lidem, kteří zrovna u nás konkrétně teda v té fabrice být nemůžou, a aby ta role toho vedoucího byla v tom, aby tu podstatnou informaci jim předal, protože oni tu informaci potřebují. Takže určitě bylo to hrozně těžký, daleko těžší, než jsem čekal, ale říkám teď v té druhé fázi, už jsem se to snažil líp namíchat a vložit do toho i nějaký sport, něco pro sebe, což je taky mimochodem to, co těm lidem radíme, někde to useknout a jít si zaběhat a pak se třeba zase vrátit, ale myslet taky trochu na sebe přitom. To je vlastně klíčové tohleto. My si můžeme ukázat všech těch našich 8 klíčových typů, které jsme shrnuli. A já bych právě začala tím posledním bodem číslo 8, protože zaznívá to tady opakovaně, opravdu toho máme všichni dost, jsme unavení. A teď je vlastně klíčové jakoby zaměřit se na ten well-being, nejen z pohledu našeho jako lídra, ale samozřejmě postarat se i o ty zaměstnance. Tak jaké máš typy, Marcelo? Pozitivní tady je, že tu zkušenost máme úplně všichni, takže tady pochybuju, že existuje manažer, který by řekl, ne, na to nevěřím, to já dělat nebudu, protože sami cítíme na sobě manažeři, nemanažeři, co to s námi dělá. A já už jsem to částečně zmínila. Jedna věc určitě, která hodně pomůže, a opakuju neustále i klientům, manažerům, kolegům, je to úplně jedno, nastavovat ty hranice, to znamená opravdu doporučit lidem ohraničit ten čas, když nabídnout prostor, domluvit se na tom, jak ten člověk bude pracovat, protože co jsme taky viděli, taky máš doma holky, že jo, může se to posunout, je potřeba ráno udělat něco s dětmi, protože se zrovna připojují do školy a nefunguje to úplně stoprocentně, tak se ta práce odehrává v nějakých blocích, už to není 8 hodin jako v kanceláři a je potřeba, aby tohle měl člověk možnost si domluvit a bude to fungovat samozřejmě dlouhodobě mnohem lépe. Sledovat nějakým způsobem buď to náladu, anebo i snažit se pochopit fungování toho týmu, dívat se na ty lidi, ptát se jich mnohem víc, jak to zvládá, jak na tom jsou. Protože pokud vidím, že mi od někoho chodí maily v 10 večer, je důležité si uvědomit, jestli chodí, protože opravdu pracuje třeba mezi 6 a 10 efektivněji než ráno, protože nemůže kvůli dětem a tak mu to vyhovuje, anebo je to proto, že u toho sedí opravdu od 6 do 10, od 6 ráno do 10 do večera. Takže určitě ty hranice, kde by ten lídr měl jít příkladem, a komunikace, budeme to opakovat znova a znova, ptát se, zajímat se o lidi. Když vám na tom home officeu vyhoří, tak je prostě konec. A je mnohem pravděpodobnější, že vyhoří na home officeu, než by se to mohlo stát v kanceláři. A
To je asi ten základ a samozřejmě pokud zaměstnavatel má možnost zaplatit nějaký cvičení na dálku, dneska toho je spousty, samozřejmě stojí to peníze, nějaký online kurzy a tak dále, tak rozhodně doporučuji směrem tady těch benefitů, případně to, co se osvědčilo i u nás v Deloitu, prostě máme jogu přes video. Lidi byli zvyklí cvičit tady v budově a setkávali se a vedlo je to k tomu, že v tom režimu někde v tom dni prostě ta hodinka na tu jogu byla, tak je tam dál až na to, že zapínáme kamery a koukáme na lektora na videu. I to je možný. Nová doba, nový normál. Ondra. Já určitě navážu na Marcelu a myslím si, že to umění si nastavit hranice, to je prostě jakoby to kritický. Samozřejmě to hrozně moc závisí od vyzrálosti každého z nás, jestli si ty hranice jsme schopni vlastně nastavit sami, nebo jestli k tomu potřebujeme nějakou pomoc a spolupráci. A myslím si, že umět potom odstřihnout tu práci, říct si prima, pokud ten kolega, kolegyně pracuje o půlnoci, tak to ale neznamená, že musím pracovat já prostě mám nějaký svůj rytmus. Určitě, ale jako, a je to známý jako z různých společností, prostě jsou někdy chvíle, kdy je potřeba prostě zabrat a zapracovat víc. A pak prostě strávit 10-12 hodin nad něčím je v pořádku, ale prostě to musí být jako krátkodobý záležitosti. A pak si musím zase umět říct prima, teďka když potřebuju si dojít do banky, k lékaři nebo kamkoliv něco jiného zařídit, tak je naprosto v pořádku, že prostě tu hodinu, dvě, tři tomu během normálního pracovního dne věnuju a nebudu se cítit špatně. Jo. Čiže tam je takový to hrozně blbý a dřív třeba to lidi měli nebo můžou pořád mít, když odchází z kanceláře a odchází v 5 a ty tam celý ten zbytek týmu sedí, jak si říká, tyjo, to je blbý, teď jako teď, ještě bych neměl jít domů. A pak si řekne, no já jsem tady jako od 6. Takže tohle, co jakoby ta osobní vyzrálost je hrozně důležitá, co se týká potom nějaké jako kompenzace, tak samozřejmě sport je skvělý, ať už jako jakýkoliv běhání, cyklistika, cokoliv, ale zároveň prostě je spoustu jiných koníčků, ať už je to piano, malování, jít do přírody, jít se psem, tak prostě umět si opravdu jako najednou odpočinout a neřešit problémy, protože zase ta home office, když tam budu pracovat, tak má bohužel tu na uvozovkách nádheru, že z těch pracovních problémů já můžu krásně rovnou přejít teda do řešení úkolů a jakoby domácích problémů a jestli potřebuju znovu vymalovat a podobně a pak z těch problémů jako nevýjdu. A člověk by se opravdu mohl sesypat, takže pak je potřeba mít chvíli pro sebe, jít ven a užít si to. Jirko, jaké je tvoje doporučení? Ono je to složitý něco změnit teda v tuhle tu chvíli, ale pro mě je to prostě práce jako sama se sebou. Tohle je pro mě spíš jako téma. Jo? Já si nemyslím ani, že to souvisí tolik jako s prací, jako s tím, že já musím být prostě schopný rozpoznat, že když už mě ta práce bolí, tak si prostě musím dát pauzu. Jo? A já přece jako nemůžu v práci. Jo? A to jo, prostě jako úplně jako reálně, jako se snažím, že ne. Doufejme. Ideálně to dělám tak, aby mě to bavilo, jo. A když prostě jeden den musím máknout a musím dělat 12 hodin a dává to smysl, no tak to udělám. A když druhý den budu pracovat 5 hodin, tak si udělám jenom 5 hodin. Jo? A takhle podle mě to je jako držet to v nějaký rovnováze, nedržet tam nějaké extrémy a dávat si tam jako, teď se podívám na e-maily, tady jako ráno mám tady hodinu blok, odpoledne mám hodinu blok, jako udělat si disciplínu, jo? Harmonogram. Teď ti jenom připomenu, co jsi říkal, mluvíme z perspektivy bubliny manažerů, nebo jsme v pozici toho, že to takhle můžeme udělat, takže já bych jenom to vrátila zpátky v tom, že manažeři jsou od toho, aby tohle umožnili lidem. A je to strašně důležité, pokud si lidi budou mít pocit, že jsou, že nesmí, že tím vlastně ohrozí svůj postup nebo přidání nebo cokoliv, tak je to samozřejmě špatně. Manažeři si musí tohle uvědomovat, že se tohle může dít, tahle dynamika, že se mění a umožnit lidem vlastně fungovat tímto způsobem, nastavit si ty svoje pravidla, svoje hranice, diskutovat to, jestli to vyhovuje oběma stranám. Je to prostě kontrakt, je to dohoda, kterou je potřeba opravdu dělat, vracet se k ní, přehodnocovat, jestli pořád ještě funguje. Pro mě je to trošku jako filozofická úvaha, jo? Ale já to beru jako z pohledu agility a všeho, že když vlastně mám jako zaměstnance, mám svoje podřízené, dejme tomu, tak přece já si tam vybírám lidi, nebo chci tam mít ideálně lidi, kteří nesou tu zodpovědnost. Jo? Beru peníze a za ty peníze já musím odevzdat hodnotu. A tohle to tam musí být jako viditelný. Jo? Že my vlastně jsme zodpovědní za to, co v té firmě děláme a vlastně co za to jako dostáváme. A tohle podle mě jako tu osvětu šířit a být tý příkladem. Ale to je jako moje verze, já nejsem Gandhi, abych tady kázal. No. Ještě máme pana Bartoně. Tak jaké principy jsou klíčové pro vás?
Já jsem strašný zastánce toho sportu, protože mě to samotnému nejvíc pomáhá. Když už opravdu nemůžu, tak si říkám, vidíš, můžeš si za to sám, protože jsi to nenaplánoval a už druhý den si nešel běhat a pak to na sobě cítím. Takže po téhle chybě, která se třeba 2 týdny po sobě zopakovala, tak jsem řekl, ne, musíš to udělat jinak. Tak jsem do toho zapojil celý svůj tým a 2x jsme si řekli, že prostě skončíme ve 2 a ve 3 se potkáme tady v Orlických horách nahoře někde na treku a dáme si spolu výběh půlhodinovej a to, myslím si, že to strašně pomohlo, protože je potřeba myslet i na tu team play právě v téhle době a ten tým prostě utužovat. Já mám tu výhodu, že mám mladý tým a teď nemyslím ani tak věkově jako myšlením a že spousta lidí prostě má rádo ten sport a aktivity a takováhle aktivita, která byla v podstatě nepracovní, tak ten tým stmelila, že jsme jako dalších 14 dní se o tom ještě povídali, takže si myslím, že je potřeba myslet i v rámci možností na nějaké utužování toho týmu a to je ta největší rada, která ode mě asi zaznívá. Myslet na sebe, myslet na pohyb a nejenom nedřepět u té obrazovky, protože pak to člověka utluče. Čas nám rychle letí, možná rychleji než na home office. My všem děkujeme za dotazy, jich strašně moc. Určitě se odpovíme, pokusíme na některé z nich odpovědět. Mám tady závěrečnou otázku vlastně na vás, na všechny. Co si tedy z toho vzít? Jak vlastně o té interakci s lidmi při práci na dálku přemýšlet? Ondro. Já možná navážu to, co tady padlo. Já vždycky jsem byl zastáncem flexibilita pro flexibilní. To znamená, že to je o tom, jednak my jako společnost, jako firma, musíme ukázat, že jsme flexibilní a zároveň v podstatě vyžadovat určitou flexibilitu i od našich zaměstnanců a obráceně. To znamená to, že vlastně to, co říkal Jirka, pokud já jsem schopen vlastně tomu týmu říct, jasně, já od vás očekávám určitý výkon a když je potřeba, tak zabereme. Ale zároveň, pokud je to jenom trochu možný, tak pojďme skončit ve 2, pojďme se někde potkat, pojďme si zaběhat, pojďme jakoby něco dělat společně. A to se může týkat ať už výběhu v Orlických horách, nebo společného vaření, nebo jenom, že prostě ty lidi najednou budou mít volno, s kterým třeba neplánovali nebo prostě jako překvapivý volno. Takže jakoby to si myslím opravdu to klíčové, umět si vidět vstříc a postupně se naučit i vlastně tu vnitřní odpovědnost za to, co dělám a co musím doručit. Já možná na to vlastně navážu a zase to možná trošku zobecním a připomenu koncept, který budu pořád připomínat. Já jsem psycholog, takže já si to téma nemůžu nechat ujít a to je prostě pečujte. Pečujte o sebe, pečujte o lidi kolem sebe. Pokud se vám někdy zdálo, že empatie je nadbytečná jako dovednost, tak rozhodně není. A teď je na místě ji vlastně rozvíjet a opravdu začít sledovat, co se s lidmi kolem děje, protože ono se to nemusí zdát. A jo, vždyť pracujeme z domova, vždyť už jsme si zvykli. Pro nás, pro všechny je to vlastně obrovský stres, tohle všechno. Je to pořád ještě relativně nová situace. Jak říkala kolegyně před chvilkou, než jsme začali, tak říká, je hrozně zvláštní nevědět, co bude za týden. Otevřou nám ty obchody, neotevřou, budu moc vidět rodiče na Vánoce, nebudu moc vidět rodiče na Vánoce. Tohle všechno má úplně stejnou reakci v těle a mentálně v nás, jako kdyby nám hrozila ztráta zaměstnání. Je to prostě stres, protože je to neznámý. Takže pečujte, zajímejte se jeden o druhého a zvládneme to. Jirko. Jo, tak já se to pokusím posunout do nějaký ty praktičtější roviny a dám do toho ty nástroje, možná, že jsem viděl, že jsme to ještě úplně jako nestihli. Tak jenom udělejte si třeba jako inventuru těch nástrojů, který ve firmě máte, který vlastně na tohle to můžete používat, jo? Co znamená, ať to jsou jako Teamsy, Skypey, Zoomy, cokoliv dalšího, ale potom co dalšího vlastně, co možná není ani určený pro tenhle ten druh jako kooperace online, můžete využít, jo? Sdílení dokumenty, jak se dají využít navíc, jo? Mají prostě spoustu benefitů, který vlastně v rámci toho, jako jak kooperovat s ostatníma, se dají vlastně implementovat a využít a zapojit, anebo potom se podívám, jaký ty nástroje jsou k dispozici pro vlastně tuhle tu online kolaboraci.
jsou externí, byť to vyžaduje nějakou implementaci, já nevím, Miro, Mural, Slido, Kahoot, cokoliv, aby to vlastně udrželo tu pozornost a my jsme byli schopni si ty informace hezky předávat a měli jsme se fajn. No. Pane Bartoni, na vás je pověstná konečná tečka. Děkuju. Já bych možná jenom řekl, pojďme si z toho vzít to pozitivní, a teď pozitivní v této době je možná špatný slovo, pojďme si z toho vzít to dobré, pojďme se z toho posílit a využít toho, co jsme se naučili v budoucnu, a hlavně doufejme, že to bude rychle za náma. Já vám všem děkuji. Možná závěrečná upoutávka. Sledujte náš web deloitte.cz/hctrendy, kde z kraje nového roku oznámíme výsledky našeho tradičního průzkumu v oblasti lidského kapitálu. Z nějž už bude patrné, jak vlastně firmy reagují nebo reagovaly na aktuální situaci. Díky všem, že jste tady byli s námi. Informace byly určitě přínosné. Loučíme se i s Jirkou Bartoněm. Děkujeme i vám a popřejme si hodně sil. Děkujeme. Na shledanou. Krásné odpoledne. Díky. Na shledanou. Mějte se fajn.